was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break. Dobrý den. Jmenuji se Jan Jarolím a jsem od roku 2014 starostou Dvora Králové nad Labem. Na tomhle krátkém videu vám chceme ukázat, co se nám za tu dobu tady povedlo, i to, co plánujeme do budoucna. V roce 2014, když jsem nastoupil do funkce starosty, bylo nosným tématem a problémem tohle města několik věcí, z nichž nejvíce rezonovala asi čistírna odpadních vod. Město čistírnu odpadních vod nevlastnilo, vedly se soudní spory s majitelem i provozovatelem čistírny odpadních vod a městu hrozil tak obrovský průšvih jednak z doplatků případných ze soudních sporů a jednak i do budoucna z prostého důvodu nevlastnictví čistírny odpadních vod. Nám se povedlo za pár let jednak navázat dialog se stávajícím majitelem i provozovatelem čistírny, ale nakonec od něho dostat i nabídku a čistírnu koupit. Dnes čistírna patří městu a prostřednictvím její společnosti městské vodovody a kanalizace funguje na výbornou. Mezi strategické budovy, které se nám podařilo zakoupit, patří budova spořitelny, která by se měla v dohledné době rekonstruovat a kam bychom chtěli přemístit stávající knihovnu Slavoj. Na tomto místě vzniknou opravdu důstojné prostory pro budoucí knihovnu. A jak můžete vidět na přiloženém projektu, jedná se i o velice zdařilou rekonstrukci. Výstavba malé okružní křižovatky tady u oční školy je typickým příkladem spolupráce při rekonstrukci krajských silnic. Spolupráce s krajským úřadem Královéhradeckého kraje je pro nás velmi důležitá a tady je vidět její úspěšná podoba. Královéhradecký kraj opravil komunikaci, město se přidalo s opravou chodníků, veřejného osvětlení a sítí. V minulosti realizovaná oprava místní komunikace ulice Čelakovského nebo následující oprava silnice Zborovského je zase typickým příkladem, jak opravovat místní komunikace. Opět včetně sítí, chodníků a veřejného osvětlení. Postupně se snažíme opravovat i významné historické památky, jako je třeba městské kulturní zařízení Hankův dům, kde se v průběhu let podařilo opravit téměř celou fasádu, opravila se střecha i vstupní vchod. Na velmi zdařilou rekonstrukci budovy základní školy Šulcovy sady, která proběhla v minulých letech, by do budoucna měla navázat i rekonstrukce budovy B též základní školy. Tady vidíte část zrekonstruovaných prostor, ať už se jedná o kabinety nebo o třídy ve stávající budově základní školy. Rekonstrukce sportovišť a hřišť, ať už dětských nebo školních, je také jedna z priorit a bude i nadále. Za uplynulé roky se nám podařilo některá hřiště buď zrekonstruovat, některá dokonce postavit nová a tento trend bychom chtěli udržet a ještě zesílit. Čeká nás rekonstrukce letní tribuny na stadionu pod Hankovým domem. Čeká nás další vytipování ploch pro budoucí sportoviště a jejich výstavbu. Most Jana Palacha a naše poslední zastávka po krátké exkurzi po dvoře Králové nad Labem. Leta odkládaná rekonstrukce mostu, který byl v žalostném stavu, se nakonec povedla i ve spolupráci s Královéhradeckým krajem. Stejně tak jako rekonstrukce celého Benešova nábřeží, které už není ostudou, ale chlobou našeho města. Viděli jste pár z věcí, které se nám podařilo od roku 2014 v našem městě zrekonstruovat a vybudovat. A stejně intenzivně a stejně zapáleně bychom chtěli pokračovat i dál a budeme. A vás všechny bych chtěl pozvat do Dvora Králové nad Labem. Přijďte se podívat do našeho krásného města a do ještě jeho krásnějšího okolí. Vždycky vás tady moc rádi přivítáme a budeme se na vás těšit.